Stav mostů v Sokolově není dobrý. Po delší době má ale město šanci získat peníze na jejich opravy. Necelou desítku mostů v Sokolově čekají snad konečně opravy. Od těch malých, jako je na Lobeském potoce u Baníku, až po ten největší. Ten vede přes Ohři v místě bývalého autobusového nádraží. Je to záležitost, o které se ví tedy, ale každoročně se to odkládá, protože zase nejsou v tak katastrofickém stavu, že by hrozilo spadnutí. To samozřejmě není možné, ale ví se o tom, že se to musí někdy opravit a teď nastala ta příležitost, že můžeme čerpat z regionálního operačního programu, kde tedy je poměrně hodně prostředků, takže ty žádosti jsme podali. O dotace sokoloští žádají na většinu mostů ve městě, které jsou v jejich vlastnictví. Některé vlastní také kraj. V současné době jsme požádali o dotace, včetně spoluúčasti v celkové hodnotě 312 milionů korun. Jedna ta naše žádost byla vyřazena, to je rekonstrukce městského úřadu, čili asi 280-290 milionů korun tam zbývá a že máme šanci většina žádostí, že uspěje tedy. Město musí po případném přidělení dotace prostavit do konce června 15% prostředků. Pokud se podaří mosty opravit, bude mít na desítky let klid. Dosud byl opraven most u Jiskry, u ostatních probíhají běžné opravy.